Ahoj, vítejte u nového videa. Začneme z Vostra, první video v tomhle roce a řekneme si rovnou, jak si vybrat foťák. No a já upřímně doufám, že se na tohle nekouká žádný fotograf, protože si mě jinak docela vychutná. Jako první si budete muset říct, na co ten foťák vůbec chcete. Budete ho mít jen tak na focení, nebo s ním plánujete v budoucnu nějakým způsobem vydělávat. Popřípadě je taky nutný si rozmyslet, jestli prostě není lepší vždycky mít ten nejnovější a nejlepší telefon v uvozovkách. Jestliže jste si na tuhle otázku odpověděli tak, že chcete fotit tak nějak všechno, tak to je strašná blbost a tohle video můžete rovnou zavřít. Určitě s ním totiž nebudete fotit všechno. Chcete s ním primárně cestovat, protože pak bych vám asi poradil pohlídnout se po něčem menším, že? Po něčem, s čím se vám bude líp cestovat. Nebo ho budete třeba často půjčovat jiným členům rodiny. To znamená, že asi hledáte něco s jednodušším ovládáním, protože ho budete půjčovat, já nevím, například babičce. Budete se chtít taky učit na manuál, nebo pojedete prostě automatiku a zbytek nebudete řešit. Budete se popřípadě chtít naučit i fotky nějak zpracovávat, upravovat, protože to by znamenalo, že si budete muset platit i nějaký ty Adobe programy nebo něco podobného. Tohle všechno byste si měli zodpovědět ještě předtím, než se do tohohle videa vůbec pustíme a než si vůbec začnete rozmýšlet, teda jestli ten foťák opravdu potřebujete. Další hodně důležitý aspekt je budget. A buďme upřímní, každý řeší cenu a já nevím, chcete se vyjít do 20, 30, 60 anebo 160 tisíc. Až si určíte váhu a cenu, tak to vám pomůže dost eliminovat to, jestli opravdu chcete zrcadlovku nebo bezzrcadlovku s výměnným objektivem, popřípadě jestli hledáte spíš APS-C nebo full frame, nebo ve vašem případě to může možná být i kompakt. No a pokud jste ještě neviděli video full frame versus APS-C, tak pak doporučuji kouknout nejdřív na to video, teď nevím v jakém rohu to je, a pak se vraťte sem. Budu hodně upřímný a možná to bude bolet. Ale když se naučíte pracovat se světlem, budete fotit do RAW a fotky si budete postprodukčně upravovat, tak vám hodně reálně stačí i opravdu výkonný telefon, který právě fotky do RAW umí vyfotit. A to v dnešní době už umí spoustu telefonů. Popřípadě vám doporučím podívat se po nějakým kompaktu, protože tímhle způsobem ušetříte třeba 40 tisíc. Velký foťák už totiž v dnešní době neznamená lepší a kvalitnější fotky. Kompakty jsou super právě protože jsou o dost levnější, menší, mají dostatečnou kvalitu právě, jestli ty fotky chcete pak dávat někam na Instač nebo tak podobně a rozhodně se s nimi lépe cestuje. A jsou právě výbornou volbou pro začátečníky, blogery nebo prostě pro ty, kteří si chtějí ty fotky dát jenom na socky a nechtějí vůbec řešit focení na manuál, nechtějí řešit postprodukci a tak podobně. A taky si rozhodně nechtějí platit Adobe programy a vyplácat na tom prostě dalších desítky tisíc. Jestliže máte větší budget a plánujete si už fotky upravovat ve Photoshopu nebo v Lightroomu třeba a taky se chcete naučit fotit na manuál, tak pak vám doporučím kompakt s výměnným objektivem. No a pro ty náročnější pak doporučuji bezzrcadlovku. Abych řekl pravdu, tak zrcadlovky už se v dnešní době moc nevyplatí. Je to starší technologie a ty foťáky jsou většinou větší, těžší a chybí jim dost funkcí. Ale tady ty foťáky doporučuji jen těm, kteří se plánují učit a platit si to. Já vím, zní to blbě, ale upřímnost nade vše. Budete si muset pořídit, nebo možná budete chtít, si pořídit více do objektivů. Při focení budete pak muset řešit věci jako čas, ISO a clonu a fotky budete muset postprodukčně upravovat a tím pádem si budete muset platit nějaký ten program, jak už jsem říkal. Ale abych vás od tohohle úplně neodrazoval, tak nemusíte být profík, ale rozhodně musíte být zapálený amatér. A doporučím vám něco konkrétně? Bohužel asi ne, ale co vám doporučím je najít si někoho v okolí, kdo už ten foťák má a půjčit si ho od něj a začít fotit. Jednoduše se ho prostě zeptejte, jestli si ten foťák můžete půjčit, třeba můžete jít spolu někam ven a tak podobně. A pořádně si to osahejte a vyzkoušejte. A pokud jste dostali nový foťák právě teďka k Vánocům a stále nevíte, jak si ho úplně nastavit, tak klikněte do jednoho z těchto rohů, já vám tam připnu video, který je o nastavení foťáku. Tady tu otázku jsem si nechal nakonec, je to taková odměna za to, že jste to dokoukali až sem. A je to otázka, kterou dostávám mega často, myslím si, že ji dostávají i ostatní fotografové a upřímně je to pro nás fakt voser tady to zodpovídat. A to je, co bych vám doporučil za foťák. Řekl jsem, že nedoporučím nic konkrétního. A třeba já osobně nemám moc zkušenosti s jinýma systémama. Jasně, fotil jsem a umím fotit na Fuji, Sony, Nikony a tak podobně. Zvládnu si všechno nastavit. Ale já jsem třeba začínal na Canonu
A u Canonu jsem taky zůstal a už jsem na něm něco málo přes 6 let. No a tak mi prostě selský rozum velí, doporučuj Canon. Já třeba všem odpovídám poměrně univerzálně. Pořiď si M50. No ale jak říkám, já doporučuji Canon foťáky jenom protože s nima mám nejvíc zkušeností. Konkrétně s tou M50 třeba. Tu jsem měl právě na Šumavě, když jsem fotil svoji bakalářku. A takže vím 100% jaký má výstupy a komu by tak nějak stačilo a komu už ne. No a to by bylo už pro dnešek všechno. Jestliže máte nějaký dotazy nebo si nevíte rady, napište určitě do komentářů. Já doufám, že vás to bavilo. První video v tomhle roce máme za sebou a my se vidíme příště. Mějte se krásně. Zatím čau.